jako na pražské náplavce nebo podobných center pouliční kultury si mohli připadat ti, kdo v sobotu 28. května 2016 navštívili areál Hořejší obory v Příbrami. Konala se zde již tradiční akce s názvem Korzo obora, která jistě potěšila všechny přítomné. Na jednom místě mohl každý z návštěvníků trávit čas hned několika způsoby. Loutkohereckým představením, poslechem živé hudby nebo ochutnávkou některé z místních sladkých nebo slaných specialit. Nechyběl například ani stánek nově vzniklého prostoru, jako je kovárna. Kovárna se tady snaží udělat takový stánek, který vlastně představuje kovárnu jako ten prostor, kdy jsme se sem snažili dostat tu atmosféru a to prostředí kovárny, kde tady se vidí gauče, křesílka, televize, reproduktor, automat na kávu. A vlastně snažit se ty lidi dostat a vcítit se do té atmosféry a toho krásného prostředí kovárny. Pro potěchu a pobavení zahrála nejedna kapela. Mezi korzující lidi se vydala ze svého pódia plzeňská Dixie Hot Link a měla velký úspěch. Hrajeme tradiční jazz, Dixieland, hudbu New Orleans let 10. a 20. Je to taková živá, spontánní hudba. Přijeli jsme z Plzně a moc nás to tady bavilo, počasí krásně vychází, doufám, že to vyjde tady v Příbrami celý víkend, je to super. Do té pravé pohody naladila návštěvníky kapela Pohoda Blues. My už tady hrajeme tradičně, když nás pozvou, a pokud se povede počasí, tak to tady bývá většinou pěkná atmosféra, a takže muzika je pěkná. Občas se rušíme s ostatními kapelami, protože to je blízko u sebe ty pódia, ale jinak celkově to je pohoda. Další koncert máme 26. června v neděli u sochy svatého Václava, takže všichni jste srdečně vítáni. Nechyběl ani stánek organizace Fit Senior, která zde představila svůj nový projekt Babičiny Bačkory. Tak my tady dneska necvičíme, my jsme tady dneska v úplně nové roli, a to v roli prodejců. Máme tady, představujeme tady náš nový projekt Babičiny Bačkory, který spočívá v tom, že naše šikovné seniorky naháčkovaly krásné bačkory, my je zde prodáváme a jejich výtěžek poputuje na vlastně financování našich aktivit. Byli jsme i organizátory přizváni do knižního bazaru a oni vybrali naši organizaci pro letošní rok a věnují nám výtěžek z knižního bazaru. A jak hodnotili akci diváci? Velmi pěkno, že jako velmi dobré. Je to tady perfektní, chodíme sem už několik let a je to tady lepší a lepší. Dnešní den na této oboře je pohodová sluneční atmosféra. Všady vidíme jenom spokojení lidi s úsměvem na rtech a to je asi ten účel, že to splní to pořadatelé od této akce očekávali. A já jim za to, za všechny seniory, co nejsrdečněji děkuji.